Vítejte u kurzu taktické medicíny. Možná vás taktická medicína příliš nezajímá, ale je to však klíčová dovednost pro pokročilého vojáka, který má ve své lékárničce jen několik málo položek. Budete mít znalosti, které vám potenciálně zachrání život nebo život vašeho spolubojovníka. Taktické medicíně se meze nekladou. Podíváme se na to, jaké položky by neměly chybět ve vaší lékárničce a jak je používat. To algoritmus Mirch a jak ho využívat v praxi. Při vyšetřování pacienta možná nevíte, co je to algoritmus Mirch. Jedná se o algoritmus, který používají všechny země NATO. Je osvědčený a účinný. M. Massive bleeding, masivní krvácení. Airways, dýchací cesty. R. Respiration, dýchání. C. Circulation, krevní oběh. H. Head injury, hyperterm, poranění hlavy, podchlazení. To pořadí není náhodné. Primární pozornost věnujeme tomu, co nás může zabít jako první. Je to příjemnější, než když při práci s raněným zapomenu, kde jsem. Prostě začínám od začátku a opakuji Mirch znovu a znovu, dokud se s raněným nedostanu do nemocnice. Jednou z velmi důležitých věcí při Mirch a taktické medicíně je vědět, co a kdy dělat. Někdy i dobrá medicína může znamenat špatnou taktiku. Mirch si rozdělíme na dvě fáze. První z nich je péče pod palbou. Péče pod palbou je, když je raněný pod přímou palbou nepřítele, ať už jde o palbu z ručních zbraní, dělostřelectva nebo minometu. Přístupy k péči, které používáme v zóně ostřelování a mimo ni, se velmi liší. První fází je tedy pomoc pod palbou. Druhou fází je takzvaná pomoc v terénu. To je okamžik, kdy už nejsem ostřelován a mohu otevřít svou lékárničku a začít ji používat. Ukážu vám a vy pochopíte, proč je důležité znát tyto dvě různé fáze. Když jsme tedy pod palbou, musím pro raněného udělat jen dvě věci. Jednou z nich je evakuace raněných. Druhou je použití turniketu při životě ohrožujícím krvácení. Pamatujte, že písmeno M znamená masivní krvácení. Nebudeme tedy plýtvat zdravotnickým materiálem a svým časem, pokud se jedná pouze o malé zranění. Proto si pamatujte, pomáhat pod palbou znamená já pod přímou palbou nepřítele. Jediné, co udělám, pokud mohu, je, že zraněného přesunu do krytu nebo mu aplikuji turniket. Žádné jiné lékařské zákroky během boje neprovádíme. Pravidlo číslo 1 taktické medicíny. Nezvyšuj počet zraněných vojáků. Než se dostanu ke zraněnému vojákovi, mohu mu položit několik velmi specifických otázek. Když se raněného ujmu, mohu si v hlavě skutečně začít procházet Mirch. Spoustu informací, a to nejen lékařských, ale i taktických, lze získat položením pouhých 4 otázek, zatímco já jsem v krytu a zraněný voják nikoli. První otázka, kterou vojákovi položím, zní: Kam jsi byl zasažen, kde jsi poraněn? Tím získám zdravotní informace, pokud řekne: byl jsem střelen do nohy. Dobře. Teď musím začít přemýšlet o turniketu. Také mi to dá informaci, že jeho dýchací cesty jsou průchodné a že normálně přemýšlí. Takže už to jsou dobré věci. Další věc, na kterou se zeptám, je: Kdy je nepřítel? To může být pro naši jednotku zásadní informace. Než poběžím na pomoc zraněnému, musím vědět, kde je nepřítel. Třetí otázka. Můžeš si pomoci sám? Pokud odpoví, opět vím, že má průchodné dýchací cesty a že nestratil mnoho krve a ještě dokáže myslet. Možná ho také budete muset povzbudit, aby to udělal sám a poskytl si lékařskou pomoc. Nezapomeňte, nikdy nezvyšujte počet zraněných vojáků. Vždy je lepší, když si zranění pomohou sami. Čtvrtá otázka, kterou na zraněného vojáka pokřikují, zní: Můžeš se dostat do úkrytu? Všimněte si, že jsem neřekl: můžeš přijít ke mně. Ne. Pamatujte, nepřátelští odstřelovači často používají zraněné vojáky jako návnadu. Než mě tedy napadne vyběhnout na pomoc pod palbou, položím 4 velmi důležité otázky.
Kam jsi byl zasažen? Kde je nepřítel? Můžeš si pomoci sám? Můžeš se skrýt? Pokud raněný na všechny tyto otázky odpoví, vím, že jeho psychický stav je dobrý. Ověřím mu tím dýchací cesty a shromáždím taktické informace pro jednotku. Když se blížíte ke zraněnému vojákovi, měli byste mluvit dál, aby věděl, že jste na jeho straně. Pamatujte, že být zraněný je velmi stresující a on si nemusí uvědomit, že jste přítel. Mluvím s ním neustále, odvádím jeho pozornost od bolesti. Ujišťuji se, že jeho psychický stav je dobrý a že má otevřené dýchací cesty. Lidé se mě často ptají, kdy máme používat lékařské rukavice. Nezapomeňte, že když jste v bojové zóně a pod palbou, nebudete mít čas tyto rukavice vyndat a nasadit si je. Jiná je situace při poskytování pomoci v relativně bezpečných zónách a tehdy rukavice rozhodně používám. Než začneme hovořit o masivním krvácení, musíme si nejprve uvědomit několik věcí. Průměrný člověk má v těle 5 litrů krve. Že když mluvíme o masivním krvácení, musíme pochopit základní anatomii, než začneme plýtvat zdravotnickým materiálem. Nejprve vám ukážu, jak vypadá půl litru krve na uniformě a na zemi. No, může to vypadat jako hodně krve a může to vypadat opravdu špatně, ale pamatujte si. Půl litru krve je množství krve, které jako dárce darujete v nemocnici. Ztráta půl litru krve není pro průměrného vojáka v dobré fyzické kondici vůbec žádný problém. Nyní si povíme, jak vypadá litr krve a co ztráta 1 litru krve udělá s lidským tělem. Jediné, co se změní, je vaše tepová frekvence. Trochu se zrychlí, nebudete v šoku. Váš mozek bude nadále pracovat normálně. Srdce vám bude být o něco rychleji. To vypadá ztráta litru krve. Opět to může vypadat špatně, ale nakonec bude bojovník v pořádku. Nyní budeme hovořit o ztrátě 1,5 litru krve. Ztráta tohoto množství krve nevede ke ztrátě vědomí, protože stále může mluvit, ale bude rozrušený a neklidný. Jeho srdce bude být stále rychleji a vy si všimnete, že začne zrychleně dýchat. To vypadá ztráta 1,5 litru krve. Zdravý průměrný voják na takovou ztrátu krve nezemře. Jakákoliv ztráta krve větší než 1,5 litru, to už je velmi vážná a ohrožující situace. Běžný člověk může zemřít na ztrátu 2 litrů krve. Ztrátu 2 litrů krve může přežít pouze bojovník ve velmi dobré fyzické kondici. Pokud ztratíte 2 litry krve, budete pociťovat závrat. V tomto stavu člověk obvykle ztrácí vědomí, upadá do šoku. Mluví a chová se jako opilý. Nebudu už ani schopen změřit jejich puls. Proto je tak důležité zkontrolovat, zda člověk neupadl do šoku. Takhle vypadá ztráta 2 litrů krve. A to je pro běžného člověka smrtelné. Po ztrátě 2 litrů krve se tedy zraněný s největší pravděpodobností nedokáže postavit ani chodit. Nyní vám ukážu, jak vypadá ztráta 2,5 litru krve. S největší pravděpodobností bude zraněný v bezvědomí. To je fatální situace. Pokud to okolnosti dovolí, budu se snažit dostat se k raněnému pod palbou, abych mu pomohl. Zapomeňte, že jediné zdravotnické vybavení, které použiji, je turniket. Promluvme si tedy o turniketu. Nejprve o umístění turniketu. Musím být vždy schopen dosáhnout na turniket oběma rukama. Nebudu ho nosit na zádech a ani ho nebudu ukládat na skryté místo. Nezapomeňte také, že používáte zdravotnické vybavení zraněného a ne své vlastní. Turniket by tedy měl být na snadno dosažitelném místě. Zde nebo zde. Nikdy neschovávejte turniket. A všichni ve vaší jednotce by měli přesně vědět, kde se turniket na vašem těle nachází. Důrazně vám doporučuji, abyste si turniket složili velmi specifickým způsobem. Je to jen rada, ale během výcviku zjistíte, že je to nejlepší způsob. Způsob skládání turniketu je velmi jednoduchý.
Pokud si všimnete, mám ho složený. Nemám rád, když je takto přehnutý. Když jsme ve stresu, je pro nás obtížné používat prsty kontrolovaně. Chci, aby to bylo co nejjednodušší. Proto jsem ho složil tímto způsobem. Na suchý zip mám nalepeno asi tolik. Ohrnul jsem červený jazyček. Budu se tak mít čeho chytit, až budu chtít použít turniket. Vysvětlím to v ukázce. Další věc je velmi důležitá. Možná jste viděli mnoho lidí s takovým turniketem. Zaručuji vám, že ve stresové situaci na to zapomenete a ztratíte drahocenný čas. Další věc, kterou často vídám. Jedná se o nalepený konec na stejné úrovni jako plast. A opět ve stresové situaci se mi špatně pracuje s rukama, ztrácím drahocenný čas. Proto vás nabádám, abyste ji umístili zhruba do třetiny nebo do poloviny. Nebude překážet tyčce při zasouvání a vysouvání a mohu ji uchopit, když potřebuji turniket zafixovat. Tento způsob nastavení turniketu je stejně vhodný pro ruce i nohy a uvidíte to v ukázce. Turnikety jsou na jedno použití. Nikdy byste neměli míchat tréninkové turnikety s jinými turnikety. Váš turniket by měl být co nejpevnější, až jej budete muset použít v reálné situaci. Každá jednotka by měla mít alespoň jeden turniket pro výcvik. Pokud si všimnete, tento je jasně označen jako tréninkový turniket. Po 10-15 případech správného použití se tento turniket roztrhne. Nemíčejte tréninkové turnikety s jinými turnikety. Ukážu vám, jak si turniket nasadit na vlastní ruku. Takže, nejprve se podíváme, za kterou stranu ho držíme. To má svůj důvod. Můžu turniket utáhnout mnohem pevněji, když ho mám směrem k sobě, než směrem od sebe. Voják to snadno pozná během vteřiny. Pokud jste si všimli, naše turnikety jsou vždy nasazeny vysoko a pevně. Využíváme anatomii našeho těla, takže to je to správné místo pro ruce. Důvodem je to, že nemám rentgenový zrak. Nevím, kdy je tepna skutečně přerušena. Proto aplikuji vysoko a pevně. To je to, co děláme pod palbou. Nemám čas na kompletní vyšetření. Přiložte turniket vysoko a pevně. Všiml si z toho řemínku? Proto jsme složili turniket. Takhle můžu snadno zatáhnout za popruh a obejít ho. Je jiný příběh. Tohle je správné řešení. Chci to mít moc hluboko v podpaží. A nechci to mít moc daleko nahoře. Potřebuji k němu snadný přístup. Tyčku utáhněte až na doraz. Mělo by to být velmi, velmi bolestivé. Turnikety by měly bolet, pokud se správně aplikují. Až dokončíte utahování tyčky, musíte ji zafixovat v uzávěru. A ten ještě není hotový. Tu věc, která vám visí na ruce, je třeba upevnit tak, aby se nevytahovala. Jedná se o správné přiložení turniketu k rameni. Nezapomeňte, že algoritmus Mirč rozdělujeme do dvou různých fází. Poskytování pomoci pod palbou a v relativně bezpečných zónách. Nyní, když již nejsme pod silnou nepřátelskou palbou, mohu použít zbytek potřebného zdravotnického materiálu z lékárničky. S písmenem M masivním krvácením ještě nekončíme. Prohlídka pod palbou nestačí. Musím zkontrolovat všechny tyto oblasti. Známé také jako funkční oblasti kolem krku a klíční kosti. Podpaží, stehna a třísla. To jsou velmi kritické oblasti pro zranění. Při práci se zraněními tam je třeba postupovat velmi opatrně. Proto si pamatujte, když už nejsme pod aktivní nepřátelskou palbou, přecházíme od protokolu poskytování zdravotní péče v bojových podmínkách k taktické péči v terénu. Stále však musím nejprve zopakovat algoritmus Mirč. Pro masivní krvácení. Jakékoliv krvácení na končetině zastavím turniketem. Tak musím hledat masivní krvácení okolo krku, klíční kosti, podpaží a tříse. Když zhodnotím stav zraněného a zjistím, že rána silně krvácí, udělám jako první totéž, co byste měli udělat vy. Okamžitě do rány strčím prst a zjistím, odkud krvácení přichází.
Od té chvíle, dokud nedokončím přikládání gázového obvazu na ránu, nikdy nepovolím tlak na ránu. Vidíte, že pomocí pásky se ujišťuji, že mohu rychle otevřít všechny své zdravotnické potřeby. Můj prst je tedy v ráně. Je mi jedno, jak rána vypadá, ale zajímá mě, odkud krvácí. Další krok. Přiložím obvaz z balíčku a udělám to, čemu říkáme výkelství kulový konec obvazu. To je velmi, velmi důležité pro tlak. Vytvořil jsem tedy z konce obvazu kouli. Odtud mohu postupovat několika způsoby. Já dávám přednost takzvané náhradě. Po celou dobu udržuji tlak, zatímco ránu balím směrem k srdci a ke kosti. Tento postup je velmi zdlouhavý, pokud se provádí správně, a proto ho v boji pod palbou neděláme. Po celou dobu musíme na ráně udržovat tlak. Hlavním úkolem je ránu co nejvíce vyplnit obvazy. Té, co ránu zcela vyplním obvazem, vezmu zbytek obvazu nebo něco podobného, přitisknu ho na ránu, přičemž tlak udržuji alespoň 3 minuty. Po 3 minutách zvednu ruku a podívám se, jestli je tam ještě nějaká krev. Toto vypadá dobře a nyní mohu přiložit kompresní obvaz. Při vyplňování používáme gázový obvaz, například Kerlix. Nepoužíváme vatu ani tampony. Především vata je určena k absorpci tekutin, ne k zastavení krvácení. Totéž platí pro tampony, i když mohou mít stejnou velikost jako střelná rána. Přestalo se to dělat před mnoha a mnoha lety. Užívejte gázový obvaz, který koupíte i v lékárně. Ukážu vám 3 různé způsoby použití kompresního obvazu, poté co ránu Té, co jste na ránu vyvíjeli tlak po dobu 3 minut, musíte přiložit kompresní obvaz. Stejnou metodu používáme, pokud je rána na straně krku nebo v podpaží. A já vám ukážu proč. Existuje důvod, proč jsem takhle zvedl ruku. Nejdříve začínám omotávat jedním tahem. V tuto chvíli je velmi důležité, aby obvaz nespadl a nerozvinul se, protože pak ho budete muset znovu namotat, abyste ho mohli správně použít. Takže vše, co udělám, je, že ji takto omotám. Stejně tak postupujeme, pokud se jedná o ránu v podpaží nebo na krku. Pokud chci získat nějaký další tlak, řekněme, že rána je tady na krku. Pak pokaždé, když obvaz omotám kolem tohoto místa, mohu ho otočit. Když obvaz omotám, mohu jeho konec buď zavázat, nebo ho prostě zastrčit. Když mu teď položím ruku dolů, můžete vidět a cítit dodatečný tlak na ránu. Pamatujte, že je velmi, velmi důležité, aby obvaz vytvářel na ránu kompresní tlak. Druhou metodu vám ukážu. Je hodně podobná té první. Jedná se však o případ, kdy je rána v oblasti klíční kosti. A opět zvednu ruku nahoru a začnu přesně stejným způsobem, jaký jsem vám ukázal dříve.
Jediný rozdíl je v tom, že první zábal provedu obinadlem a pak obvaz zasunu pod spodní vrstvu. А потім просуваю бинт під низ шару. A nyní mohu více přitlačit na libovolné místo, pokud je rána v klíční kosti. Будь-яке місце, якщо рана в ключиці. Prostě jdu tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky. Сюди. Být schopen posunout kompresní obvaz výše nebo níže podle toho, kde je rána. Залежно від того, де рана. Třetí způsob, který vám ukážu, je v případě, že je rána v oblasti třísel nebo hýždí. В області паху або сідниць. Отже, Že jsem ránu zabalil a 3 minuty na ní vyvíjel tlak a nyní na ní potřebuji přiložit kompresní obvaz. пов'язку. Тож Že za použití stejných zásad, pokud je to možné, zvednu poraněnou nohu. піднімаю пораненому ногу. Ви Můžete být tak kreativní, jak chcete, скільки це можливо. ale musí mít výchozí bod a referenční bod pro obvazování. Орієнтування. Можна Můžete použít vojenský opasek nebo poutka na opasek nebo něco jiného. Я Předu uvážu jednoduchý uzel a to též udělám na druhé straně. з іншого боку. Отже, Mám tedy tyto 2 body. два пункти. Při obvazování rány buďte co nejkreativnější. Готувати рану. Отже, бинт Že obvazujeme tímto způsobem a nakonec vytvoříme kompresní obvaz. пов'язку. Після того, як зупинено кровотечу з Po zastavení krvácení z končetin pomocí turniketu a krvácení z větví hlavních tepen pomocí obvazu a kompresního obvazu přejdeme k bodu A, Airways, kontrole dýchacích. дихальних шляхів. Найпростіший Nejjednodušší způsob kontroly dýchacích cest je po celou dobu na zraněného mluvit. ви Získáte tak mnoho informací, včetně toho, zda jsou dýchací cesty otevřené. Якщо Pokud je zraněný v bezvědomí, mohu udělat 2 věci. перше, Za prvé zakloňte hlavu a otočte ji na stranu. бік. Причина Důvod, proč zakláníme hlavu dozadu, je ten, že v této poloze se velmi špatně dýchá a mluví. важко дихати і говорити. Якщо Pokud je hlava zvednutá, může postižený dýchat. друге Druhá věc, kterou mohu udělat, je použít tzv. NPA, známý jako nosní hadice. відомий як носовий шланг. Це дуже Jedná se o velmi jednoduchý postup, který by měl zvládnout každý. NPA NPA není určen k dýchání. не призначений для дихання через нього. Це Jedná se o častý omyl. Účelem použití NPA je zabránit tomu, aby jazyk postiženého blokoval dýchací cesty, když je v bezvědomí. дихальних шляхів, коли він без свідомості. Зараз я Nyní vám předvedu správný postup nasazení NPA u zraněného v bezvědomí. без свідомості. Poté, co jsem dokončil aplikaci turniketu na jakoukoliv oblast kritického krvácení z končetin, po kontrole zabalení ran gázou a kompresním obvazem v oblastech uzlinového tepeného krvácení přejdu k dýchací. Артеріальних кровотеч, я переходжу до дихальних шляхів. Якщо поранений Pokud je zraněný v bezvědomí, jak jsem již řekl, musím mu položit hlavu na bok a otevřít ústa. відкрити йому рот. Якщо Pokud mám k dispozici NPA, použiji ho. використовувати. Pokud jste si všimli, všechny mé zdravotnické pomůcky jsou přilepené páskou pro rychlé použití, protože se dají snadno otevřít. легко відкрити. Správný postup pro použití nosního NPA je následující. Nejprve zkontroluji, která nosní dírka je větší. Де ніздря більше. V případě tohoto vojáka je to levá nosní dírka. Důležitý bod. Важливий момент. Ми Hadičku nebudeme zavádět směrem nahoru. напрямку до верху. Навпаки, ми Naopak musíme jít směrem dolů. донизу. Тепер, коли я визнаю, Nyní, když jsem určil, do které nosní dírky budu zavádět nosní hadičku, nanesu na ní lubrikant. Možná se ptáte, proč nepoužívám krev zraněného vojáka. пораненого бійця. A to je velmi dobrá otázka.
Pointa je v tom, že jakmile se tento bojovník dostane do nemocnice a lékaři vytáhnou zakrvácenou nosní hadičku, uvidí na ní krev a okamžitě zastaví všechno, co dělají, protože si budou myslet, že bojovník má zranění. Čas potřebný k určení, zda jde o poranění hlavy, může být rozhodující pro záchranu života zraněného. Podívejte se na to. Začínám tím, že vstoupím do nosní dírky pod úhlem. Pokud narazíte, je to v pořádku. Jen trochu zatlačte a otočte. Postupně postupujte dál a dál dovnitř a jste hotovi. Není to složitý postup. Dalším úkonem kontroly dýchacích cest je respiration, kontrola samotného dýchání, může vzduch proudit zvenčí a dovnitř. Jsme zjistili, že dýchací cesty zraněného jsou volné. Samotný proces dýchání znamená, že plíce dělají to, co mají. Největší obavy mám z toho, zda u vojáka s penetrujícím zraněním nedošlo ke kolapsu plic. O vnitřní krvácení v těle se nestaráme, protože s tím nemůžeme nic dělat. Vím, že jste viděli filmy, kde hrdinové přikládají na ránu ručník a vyvíjejí tlak. To my dělat nebudeme. Staráme se pouze o krvácení z končetin a tepených poranění. Obávám se, že u zraněného dochází ke kolapsu plic. V této fázi obnažíme trup. Pátrám po případných penetrujících ranách mezi bradou a pasem. Velmi často se stává, že při poraní trupu se tělo napne a je velmi obtížné ránu najít. Proto použijeme metodu, při které kůži skutečně natáhneme. Po kontrole přední části musím zkontrolovat zadní část těla. Všimněte si, že jsem ho přetočil k sobě. Mohu si ho položit na stehno a kontrolovat dýchací cesty. To je velmi důkladná kontrola, kůži natáhnu a zkontroluji. Pokud najdu nějaké zranění, okamžitě na něj přiložím hřbet ruky v rukavici. Chci co nejrychleji vytvořit neprodyšný obvaz. Opět si všimněte, že všechny mé zdravotnické potřeby jsou opatřeny páskou, která mi pomůže je rychle otevřít a použít. Najdu tedy ránu a ucpuji hřbetem ruky v rukavici. Nespěčejte, tyto zdravotnické potřeby jsou velmi, velmi lepivé. Nechcete, aby se vám slepily. Všechny tyto zdravotnické prostředky jsou dodávány s malým kouskem gázy, kterou byste měli otřít okolí rány, abyste zajistili lepší přilnavost. Ránu rychle uzavřete. Optimální utěsnění si vždy uschovejte obal od léku pro případ, že byste potřebovali vytvořit další obvaz utěsněný přes již aplikovaný lepicí pás. V případě poranění trupu je vysoká pravděpodobnost, že u zraněného dojde ke kolapsu plic. Proto musíte velmi pečlivě sledovat dýchání zraněného. Pokud je zraněný při vědomí, je to snadné. Stačí, když mi řekne, co potřebuje. Pokud je zraněný v bezvědomí, musím sledovat pohyby jeho hrudníku. Pokud se jedna strana hýbe a druhá ne, není to dobré, protože je to příznak kolapsu plic. Existují dva způsoby, jak mohu uvolnit tlak, který se v hrudníku zraněného hromadí. Tlak se neuvolní okamžitě. Může to trvat i několik minut. Metoda číslo 1 je nejjednodušší. To metoda je známá jako říhání na hrudi. Na ráně mám neprodyšný obvaz a vidím, že zraněný má problémy s dýcháním. Tak už vím, že má kolaps plic. Že mu odlepím obvaz na hrudní k okraji rán a budu sledovat jeho dýchání.
Коли він не вдихне, se nadechne, odstraním oblast až ke konci rány. поки поранений видихає, Zatímco zraněný vydechuje, zatlačím na hrudník, abych uvolnil tlak a pak ránu okamžitě uzavřu. ще один спосіб Existuje ještě jeden způsob, jak mohu zraněnému uvolnit tlak v hrudníku. це використання Tím je použití jehly k dekompresi hrudníku. Є два місця, Existují dvě místa, kam ji mohu zapíchnout. і я покажу вам ці. A tato dvě místa vám ukážu. Є одне місце, яке краще Jedno místo je lepší než druhé, ale obě plní svůj účel. призначення. Голка складається Jehla se skládá z několika částí. сама металева голка Samotné kovové jehly a plastové části, které říkáme katetr. перше місце для První místo, kam se jehla zapíchne, je zde, uprostřed klíční kosti. Ця ділянка від Tato oblast se nazývá střední klíční kost, nebo druhý prostor mezi druhým a třetím žebrem. Так, дивіться, я Takže se podívejte. і ось Našel jsem klíční kost a toto je její střed. Odpočítávám, možná budu muset zatlačit. ділянка першого. To je oblast prvního žebra, Це ділянка другого. druhé žebro, А це вже третє. třetí žebro, Я можу já můžu vpíchnout jehlu sem, сюди, або nebo sem. Зверніть увагу, Zapomeňte, je to místo, které prochází po vnější straně jeho bradavek. його сосків. Отож, я знаю, Že jsem našel střed klíční зона першого ребра, zóna prvního žebra, другого druhého žebra і третього. a třetího. За межею Za pomyslnou linií s bradavkou. соском. Зараз я покажу. Teď vám ukážu nejlepší místo. Якщо ви Když si představíte čáru vedoucí od podpaží do а також другу, také druhou pomyslnou čáru vedoucí přes bradavku і ще одна. a další pomyslná čára vede mezi nimi. Я маю відмітити місце. Označím místo mezi těmito dvěma čarami přímo pod bradavkou. Це ділянка між To п'ятим je oblast mezi pátým a šestým žebrem. Є тут лінія, Tady mám čáru, tady mám také čáru a je téměř v jedné linii s bradavkou. соском. Тому я можу Takže jehlu mohu zapíchnout sem, nebo ji mohu přiložit sem. Коли я встромлю голку, Když jehlu zapíchnu, вона має дійти. měla by se dostat k oranžové značce. Якщо ви вперлися в Pokud narazíte na žebro, nesnažte se tlačit, тому що коли ви витягнете protože až jehlu vytáhnete, plast se ohne. Отже, якщо ви Že pokud se trefíte do žebra, nic se neděje. витягніть голку з пластику, Vytáhněte jehlu i s plastem. регулюйте її, Odregulujte ji, zasuňte po oranžovou značku a vytáhněte jehlu. зменшить тиск Tím se uvolní tlak v hrudníku zraněného. пораненого. Показую. Ukážu vám, jak na to. Ось ваша- Tohle je vaše klíční kost, že? Ось тут посередині. Tady uprostřed, Отже, посередині ключ. tedy uprostřed klíční kosti, ale mimo linii bradavky. Оце у мене є уявне. Že mám pomyslnou čáru rovně od podpaží І у мене є уявне лінія. a mám pomyslnou čáru, která prochází bradavkou. Тоді я можу... Pak můžu nakreslit další čáru tady. Тож я ставлю відмітку. Že mezi tyto dvě čáry umístím značku pod bradavku. Отже, це дуже легко. Takže je to velmi snadné. Tato značka je na úrovni pátého žebra Ця відмітка не a tato značka je na úrovni šestého žebra. Наступне в алгоритмі Марча. Dalším krokem v algoritmu Mirč je C-circulation, což znamená oběh. Все, що ми маємо зробити, Jediné, co musíme pro protokol udělat, je zkontrolovat puls na zápěstí zraněného. є причина, чому ми Existuje důvod, proč kontrolujeme zápěstí a ne krk. саме пульс на зап'ястті. Protože právě puls na zápěstí mi řekne, jak moc se srdce stahuje a kolik krve zraněný ztratil, a to i v případě, že je ve stavu šoku. Буває у стані шоку. У пораненого може Zraněný může mít stabilní, jasný puls na krku, ale měření pulsu na zápěstí je informativnější. інформативне. Остання літера в Poslední алгоритмі písmeno v algoritmu Mirč je H-head injury, hyperterm, což znamená poranění hlavy a podchlazení. Попри те, що це наша I když je to náš poslední krok, podchlazení je velmi, velmi, velmi důležité. знову ж таки, Opět platí, že v případě poranění hlavy toho na bojišti moc nezmůžu, ale stejně to musím zkontrolovat. перевірити, зробити запис. Udělejte záznam, který pošlete do nemocnice. Все, що я збираюся Jediné, co udělám, je, že se zraněnému podívám do očí. Вони перехрещені, чи Jsou skřížené nebo dělají něco šíleného? швидко перевірте, чи Rychle zkontroluji, jestli zraněnému neteče tekutina z uší і я збираюся a rychle zkontroluji vlasy a hlavu. Добре. Dobře. Причина, чому я не натискаю, Existuje důvod, proč příliš netlačím, protože kdyby měl voják rozbitou lebku nebo zranění na hlavě, nechtěl bych to zhoršit.
Це така швидка. Tohle je rychlý test. Я покажу вам, Ukážu vám, jak zabránit podchlazení a jak použít termofolii, kterou máte v lékárničce. Ви можете подумати, Možná si říkáte, tady to je termofolie. Můžete ji prostě položit na zraněného. але є правильний спосіб. Existuje však správný způsob. Зберегти якомога більше тепла. Chci udržet co nejvíce tepla v těle zraněného a jedním z hlavních způsobů ztráty tepla je únik přes zem. Отже, просто накрити Takže pouhé přikrytí zraněného dekou není užitečné. Ви маєте покласти. Deku musíte položit vedle zraněného. Я повертаю. Otočím ho k sobě. Підсуваю. Podsunu pod něj co největší část termofolie, І потім я ніби pak ho tou folií tak trochu zabalím. Далі ми залишаємо Pak necháme zraněného ve stabilní poloze na boku. Після того, як я Poté, co jsem provedl všechny kroky algoritmu Mirč, je znovu a znovu a znovu opakuji. Я ніколи Nikdy za žádných okolností nenechávám raněného ležet na zádech. спині. Якщо поранений втратив, Pokud raněný ztratí vědomí, může mu jazyk snadno zablokovat dýchací cesty. якщо я збираюся залишити Takže pokud ho mám nechat ležet, nechám ho tak. чином. Це стабільне бокове. Jedná se o stabilní polohu na boku. Všimněte si, že má hlavu zakloněnou dozadu. Використовую його руку. Jeho paži používám jako polštář. Станеться навіть Se mu nestane ani kdyby ztratil vědomí. це положення, в якому Jen v této poloze můžete zraněného opustit. ніколи не залишаєте його. Nikdy ho nenechávejte ležet na zádech. Hey, can you hear me? Are you awake? Готово. To je vše.